Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém budeme řešit intenzifikační techniky. Intenzifikační techniky jsou, jak již slovo napovídá, techniky, které nám můžou pomoci zintenzivnit náš trénink. To znamená, že náš trénink by se neměl skládat v rámci celého složení z těchto technik, z tohoto stylu cvičení a pouze by to měla být nějaká taková třešnička, řekněme, na dortu, abychom si to pořádně osvěžili, abychom se to pořádně osladili a abychom ty svaly rozsekali úplně na prach. Ale jenom tak, lehce, ždíbek, aby toho nebylo naopak ani moc, aby jsme se nepřetrénovali, ale byl tam opravdu dobrý postupně se přetěžující stimulus pro svalový růst. Přeci jen na tomhle principu budování svalové hmoty funguje. To znamená, nejdříve se musíme pořádně najíst, pořádně spát a vytvořit nějaký stimulus pro naše tělo, aby naše svaly rostly. To znamená, musíme cvičit úplně normálně, klasicky. Řekněme někde od začátku, od spodního množství objemu práce a intenzity. To znamená, pokud začínáme, bude nám stačit trénink 3x až 4x týdně. Měli bychom si ideálně rozložit do tréninku nějaké silovější cviky, řekněme 5, 6, 7 opakování s krásnou, pěknou formou provedení, bez rizika selhání a s rozumně větší váhou podle toho, aby pro nás bylo náročné vykonat tyhle opakování. Druhou polovinu tréninku ideálně kombinujeme třeba s nějakým větším počtem opakování, což řekněme bude 12 až 15. Pěkně tam budeme vyčerpávat svaly, učit se sval procítit, pořádně ho prokrvíme a vlastně využijeme všech tří základních principů pro svalové přetížení, což znamená opravdu jakoby mechanické přetížení, poškození a metabolické vyčerpání. Takže ideální kombinace, na které stojí celý můj základní superhuman trénink, který používám v rámci cvičení já už několik let a už několik let ho podobným stylem plánuji se svými klienty. Takže nějaké silovější cviky, nějaké objemovější cviky, všechno to pěkně klapne směrem dokupy a teďka už jenom nezbývá, než všechno opakovat, jak trénink, tak jídelníček, tak ten spánek, ale vždycky všechno o krůček líp. Samozřejmě nějakou dobu to půjde krásně, bude to úplně bez problému, budeme se cítit výborně, půjde to všechno tak, jak má, uvidíme první gains, jenže protože naše tělo je svině, začne stagnovat. Tělo se vždycky chce přizpůsobit a vždycky to, čemu se přizpůsobí, tak vlastně bude potřebovat mnohem větší dávku toho, aby byl další impuls nějaký pro další přetížení. To znamená, že když mu dáte takovouhle facku, příště už to bude čekat, takže budete muset dát takovouhle facku a potom dokonce dvojitou facku. A přesně na tomhle principu to vlastně stojí. To znamená, základ tréninku máme vychytaný, jenže přišla chvíle, kdy už to prostě pro nás není tak náročný. Přidávat další váhy na tyč už není tak úplně jednoduchý, všechno nás bolí. Počet sérií, počet opakování už je víceméně na maximu, nemůžeme dělat 6 sérií na každý cvik, nemůžeme dělat dalších milion opakování, bylo by to neúnosné třeba i po stránce přetrénování a tak dál. A právě v tuhle chvíli můžou být největší pomocník naše jednoduché, ale přísné, tvrdé, ale rychlé intenzifikační techniky. A mám pro vás vlastně top 5 mých nejoblíbenějších technik, které můžete do svého plánu zařadit. Začneme schozenou sérií. Schozená série je provedená tím stylem, že my půjdeme, vykonáme například na upažování úplně normální klasický set, víceméně s pokusem o dokonalou techniku, dokonalé tempo, soustředíme se vlastně na naše ramena, všechno to jde víceméně krásně, perfektně a když by se blížilo naše normální selhání a ukončení celé série, což doufám, že už přijde brzo, aby jsme tady nebyli 3 hodiny, tak to vlastně na Aleše vidíme. Tak místo ukončení a prostě přechodu na další cvik, vezmeme vlastně naše závaží, schodíme váhu přibližně na 50 až 75%, díky tomu naše svaly budou ready a my tímto stylem, bez přestávky, dokážeme pokračovat v sérii. Dokážeme tímto rychlým a intenzivním stylem narvat do našich svalů další opakování, další krev a o kousek víc je zase pořádně vyčerpat. Tím pádem stimulace pro další svalový růst je tady a teď to bude bolet a bude to růst. Ukážem si to na druhém příkladu, což je například kickbacky. Vykonáváme klasickou normální sérii s velkou vahou na předepsaný počet opakování s dokonalou technikou. Snažíme se zacílit, zapojit, vyčerpat kontrakcí i protažením náš sval na každý milimetr pohybu, ať je to všechno dokonalý bez rizika zranění. A opět potom přijde doba, jako teď, kdyby jsme ukončili sérii, protože už to dál nejde. Přitom jsem šel, schodil jsem si jedno dvě závaží směrem dolů, zase na 50 až 75% a úplně ve stejné technice, ve stejném provedení, ve
ve stejném tempu. Díky tomu, že mám lehčí váhu, tak místo nuly ukončení série dokážu dát dalších 5 až 8 až 10 opakování opět navíc a už bych se opakoval. Další prokrvení, další čas pod napětím a další přetížení je tady. Další super technika, kterou mám rád, jsou pomalá a rychlá opakování. Dá se říct, že vykonáme základní sérii v krásném pomalém tempu s váhou, kterou potřebujeme na předepsaný počet opakování, jak už tady vždycky teďka celou dobu říkám. A potom místo ukončení série trošičku kopneme do vrtule. Zrychlíme tempo, protože najednou jsme vykonali třeba první polovinu série na 6 opakování, měli jsme dát 8, ale místo těch dvou krásných a těžkých opakování vlastně zrychlíme tempo a místo těch dvou pěkných pomalých opakování uděláme cvik trošičku zajímavější, jak právě vidíte, a dáme třeba místo dvou dalších 6 až 8 rychlých s částečným opakováním klidně, bez zastavení. Naše svalový vlákna začnou působit a začne se na ně útočit úplně jiným stylem, začne to pálit, začne to být zábavnější. Každopádně myslete vždycky na to, že u těchto sérií vlastně nesmíme porušit techniku. Nesmíme se přestat soustředit, nesmíme to začít flákat. Každopádně opět, princip je jenom jednoduchý, že kdybychom měli dát 8 opakování těžkých, my dáme pouze 6 opakování těžkých, rychlých, pěkných, krásných, jako třeba teďka nalítka, a místo těch dvou dalších těžkých dáme třeba 6 až 8 rychlejších. A díky tomu bude změna v jedné sérii, uděláme si cvik pro nás, pro naši hlavu zajímavější. Protože nás například nebaví úplně celý trénink mi dokonalej, pomalej, jako hlemíšť a slimák. A teď se podívejte, zrychlil jsem, najednou se to celý začalo kymácet. Vy začnete řvát, začnete bláznit a vaše svaly si budou říkat, Ježíš, co se děje? Doteď to bylo všechno pomalý a kontrolovaný a najednou jsme kopli do vrtule a zrychlili jsme, sakra, Kristovy rány. A uvidíte, že svaly začnou hořet a začne to pěkně bolet. Udělali jsme si to trošičku jiný, zábavnější a teď přijdou na řadu částeční opakování navíc. To je technika, kterou můžete využít víceméně všude. Například si dáme tady ukázku mých kliků s rotací, kdy dokážu vykonat pouze pár opakování, aniž by to bylo pěkný, pomalý, kontrolovaný a dokonalý. To znamená, vykonáváme zas řekněme 6 opakování a místo ukončení série budeme pokračovat dál, pouze s částečným pohybem, bez kontrakcí, bez úplného protažení. Podívejte, poloviční pohyb, čtvrtinový pohyb, 10-centimetrový pohyb, 10% pohyb, ale to nevadí. My máme za sebou celou sérii hotovou, tak jak měla vypadat, a navíc jsme dali další opakování, které byly vlastně nad rámec. My jsme přidali intenzitu, přidali další, i když poloviční, čtvrtinový a 10% opakování, ale uvidíte, že ten sval se tímhle vyčerpá úplně na maximum, protože přeci jen nedokážeme vykonat celý rozsah pohybu většinou a vlastně začneme selhávat v ty nejtěžší pozice, což je například u tohoto cviku kontrakce. Takže já bych nedokázal dát další opakování, ale teď trošku zrychlím a začnu pouze na 80%, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 10, 10, 10%. Ale i když to nevypadalo hezky technicky, sval byl neustále pod kontrolou, pod napětím a vyčerpali jsme ho dalším časem, který byl hořlavý, bolavý a opravdu to bolelo. Takže částečný opakování navíc uměj potrápit sval a pěkně ho vyčerpat. Další technika, kterou miluju, top 4, jsou vynucený opakování. Dá se říct, že vlastně je můžeme udělat několika styly. Takže půjdeme na lítka, dáme několik opakování, to znamená druhý, třetí, krásná technika, kontrakce, protažení, kontrola, pátý, šestý. 1 minute 37 seconds later. A desátý. A teď už jsem nemohl. Už jsem nemohl. A místo toho, abych ukončil sérii, budeme pokračovat dál. Přidáme vynucený opakování po krátké pauze navíc. Takže jedem. Místo 10, 11. 12. Pojď si. 13. Můj cíl v hlavě mimochodem může být například 20. 14. Půše můžu, ty bogo, tak dáme 14, odpočnu si, načerpám zase nějakou energii a jedeme dál. 15. 16. Pojď si, ale že je to dlouhý nekonečný. 17. A už jsme místo 10 na 17 opakováních. I když s pauzou, prostě náš cíl je 20. Vlastně se dá říct, že jsme dali 17 opakování místo 10. To znamená 7 opakování navíc v brutální bolesti, brutálním napumpování a přesto krátkým čase. Stejně tak můžeme si udělat tenhle ten příklad na stahování na záda. Jedeme pěkně
kontrolovaně, s rychlostí takovou, jakou potřebujeme, a v mý hlavě je třeba 20. Opakování 20, jenže vím, že jsem si nastavil váhu přibližně na 10 až 12 opakování a opět si to rozdělím na 3 části. To znamená, selhání číslo 1 přichází na 10 až 12 opakováních, což je právě teď. Zamlžený brejle, už bych nedokázal vykonat další opakování, hodím tam rychle 3 až 4 výdechy, nádechy, doplním trošku energie, abych mohl 13. a 14. a 15. opakováním pokračovat dát až na 16. Pěkně si to rozdělím, pojď 17. opakování, už zase nemůžu, mám poslední 3 před sebou, chytám vzduch, všechen, co se do mě vejde, aspoň trošičku glykogenu, ať do těch křídel nateče, a 3 opakování mě ještě čekají a je zvládnu na plný pecky, takže 18, 19 a 20, přežil jsem 20 opakování, i když váha byla nastavená na 10 až 12, což znamená mnohem větší objem práce i mnohem větší intenzita díky trojnásobnému selhání v krátkém čase. Svaly budou hořet. No a na závěr, všemi dobrá a známá super série, což znamená 2 podobné cviky, které se mohou doplnit na jednu partii. Takže jsem si vybral bicepsy, kladka zepředu, pěkně kontrakce. Je tady výborně cítit kontrakce, protože mám ruku před tělem. To znamená, dávám maximální důraz na to, že sval bude zatnutý, takže ho vyčerpám na maximum dle předepsaných opáček, opravdu v té kontrakci, tak jak to jenom půjde. A protože jsem selhal, kontrakce byla úplně vyždímaná, můžu k tomu použít úplně jiný cvik, který naopak zaútočí buď na jinou část vlastně toho mého bicepsu, anebo například na jinou část, což znamená místo kontrakce, na protažení. V tuhle chvíli jsme cvičili na první pohled vnitřní stranu bicepsu a dal jsem si to do super série na vnější stranu bicepsu. To znamená, během jedné super série jsme použili 2 cviky, které se výborně doplnily jak na vnitřní, tak na vnější stranu našich bicepsů, a samozřejmě v krátkém čase, samozřejmě téměř do selhání, s mnohem větším počtem opakování, než bychom zvládli v jedné normální sérii. Tahle ten druhý příklad, který jsem si pro vás připravil, je opět třeba o kombinaci toho, že vlastně vybereme těžší polohu, což znamená skull crushers, máme lokty v pozici, které jsou pro nás náročné, to znamená dáváme činku vedle hlavy, takže to bude mnohem náročnější pro nás. A jakmile už nemůžeme, ukončili bychom sérii, tak jsem vlastně použil super sérii v rámci změny techniky na lehčí polohu, která bude stále na tricepsi, což znamená jiný cvik, ale ještě jsem dokázal pokračovat a opět místo ukončení série jsem dokázal, jak vidíte, přidat dalších 5 a 6 opakování navíc, což donutilo a zaručilo mnohem větší objem práce, mnohem lepší intenzitu pro cvičení a vyčerpání daného svalu a tím pádem mnohem lepší svalový růst, a proto tady vlastně jsme, a to jsou pointy, to jsou vlastně důvody, proč tyhle ty techniky zařazujeme. Ale znovu lidi připomínám, dejte velký důraz na to, že těmito technikami nesmíme cvičit vlastně v rámci celého tréninku, protože by to na nás v 99% bylo moc. Nemělo by se cvičit vždycky do selhání, mělo by se cvičit vždycky v brutálních opakováních, brutálních randálech. Nezapomínejte na to, že by vždycky měla být rozumná rezerva a pouze se přiblížit k selhání 1 až 3 opakování je naprosto dostatečný pro stimulaci svalové hmoty a vlastně neriskujeme přepálení našeho centrálního nervového systému, což by nám vykopalo naši díru, ze které by bylo potom velmi složité se vlastně dostat pryč. A kdybychom začali kvůli tomu cvičení do selhání ještě používat třeba například velmi často tyhle intenzifikační techniky, tak vlastně jenom o to víc budeme kopat naši díru, ze které se už potom nedostaneme. Takže opravdu, třeba jenom za trénink 1-2 tyto techniky, 2.-3. týden 2-3 tyto techniky, 4.-5. týden třeba 3 tyto techniky a potom už třeba preventivně zařadit i nějaký ten deload, aby jsme dali lehčí tréninky, aby se snížilo riziko přetrénování, anebo přímo se snížilo přetrénování, zlepšilo se spánek a pořád neustále šokovat, přetěžovat, ale zase i restartovat a nechat čas vlastně na odpočinek pro naše tělo, aby jsme v těchto smyčkách se neustále s občasným krokem směrem dozadu, přesto dlouhodobě dokázali posunout směrem dopředu. Takhle plánuji svoje tréninky, takhle plánuji tréninky našim mým klientům a vlastně
mám velmi dobré zkušenosti s tímto přístupem. Dělat základy výborně a občas podobnými věcmi, jako jsou intenzifikační techniky, přisolit či přicukrovat náš trénink. Nejenže to občas opravdu bývá zábava, ale má to i ty výsledky pro objem svalů, jejich vyrýsování, tvrdost i výkon. A to by bylo všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, děkuju, že jste koukali, pořádně makejte, like superhuman. A pokud byste chtěli například pracovat na vaší formě, na vašem tréninku, na vaší postavě společně se mnou, tak aleslamka.cz/online-trenér, je to moje práce, budeme makat, ať seš kluk nebo holka, starší nebo mladší, je to úplně jedno, pokud budeš makat, dostaneme tě do formy a budeme zaručeně dělat věci správně. Pokud se budeš snažit, tak se mějte parádně a ahoj.